bude střílet. Ale moment, já se to musím připravit, jo? To klouže všechno, to je na hodu. To bych mohl hodit placáka taky. Ne, to ne. Říkali, systém žába. Šipka. Bacha, nevyspíš kilu žuty. Ale tam je to tak 25 metrů. 120, musíš hodit delfína. Pořádnej rozběh, hele. Nedělej krávu. A nechci, aby mi to uklouzlo. Jo. To já taky. Toho jako... Já ne, já. Divák jako jo, já si Ty vole, ono je tam fakt zbavený vody. Ale se tě učil ranou výkou, já ti dám první poslední. Nepotřebuji, komplet jsem řekl. Jo. Prohni se, jako aby se slomil cejkou. Potřebuji za tu záď, abych rozkočil aspoň. No, ale abys to přeskočil zase. Nemá někdo volský byt? Já mám pejčí byt. Nepotřebuji, komplet. Ale bude si byt, to je velká zem. Tak do toho prdále. Tak jedem, jo? Jdeme na to. Kamera, klapka, jedem. Jo! Ukaž ho bol. A vypadáš jako přirození, jako by ti ukal. No tak to, že mi to bylo teplý, to smo. Počkej, já hubou si nevzal zem. To by bylo ještě o nějaký plombí, kdybyste to viděli dopředu. No za 3 tašky.